Já půjdu. 55. minutě viděl Žutohler u Hráčovský, číslo 17, Johany Nesluka. Čekáme set gola? Nedočkáme. Jak to? Chlapci odvedli úžasný výkon, zasloužej pochvalu. Velkou. Konečně po dlouhé době zahráli fotbal, jak má vej. Děkuji moc. Vítězství derby. Ahoj rodino, čau. Jo. Tady někdo mikinu na to. Ale šoure, díky. Jo, díky. Jak to tam myslel, že jsme se nepodíval jako rovnice? Konečně víme, kdo to je. Se daří. Na vítězství. Na jaro, na jaro. A ještě z Ukrajiny. Zabito. Legendy tady nás. Teďko to. Prosím, pak se natočím.